the kayaker with start number 165, and so for Spencer Hook was born in 1995, and it's so also representative of United States of America in category under 23, 4th place for Orson Farrell, 6th place for Leo Bolt, and 7th place for another guys from Germany. Franke, Blasbach and Hook plus 3 kayakers in category under 23. Dostáváme se k kategorii závodníků do 23 let. Závodníci, kteří tady mají poměrně velké obsazení právě kajakářské kategorii, kteří teď budou bojovat na trati dnešní kvalifikace 96-20. To je zatím výsledný čas Davida Frankeho, závodník z Německa, který se dokázal o 1 vteřinu a 17 setin posunout před zatím svého největšího konkurenta, kterým je slovenský závodník Petr Blasbach. Závodník, který dosáhl času 97:37. Nutno dodat, že všichni závodníci, kteří zatím dojeli finále, si neodpustili trestné vteřiny a nejlépe jsou na tom paradoxní závodníci na prvním a druhém místě, kteří ale mají 6 trestných vteřin ke svému výslednému času. Takže tady je rozhodně ještě co zlepšovat a rozhodně na čem pracovat, třeba i směrem k finálové jízdě, protože i tyto